Pozvání do show Jana Krause jsem přijal proto, protože si myslím, že to je kvalitní show a že když už člověk jednou nějakou show má mít, tak prostě to má být tak, jakou má třeba právě Jan Krause. To byl jeden důvod. A druhý důvod samozřejmě je ten, že když už nám teda vyšla deska s kapelou a když už mám tu premiéru toho filmu Pohádkář, tak je taky potřeba se o tom někde zmínit v nějakých médiích a tím pádem se protly tyhle ty dvě možnosti v jednu takovou příjemnou příležitost, kterou jsem velmi rád, ze srdce rád přijal. Představuju si, že Jan Krause se mě bude ptát na to, jak jsme s kapelou vydali tu novou desku a na premiéru filmu Pohádkář. Ale zároveň je mi jasný, že Jan Krause je neřízená střela a že je klidně možný, že se mě zeptá na něco, na co absolutně představu nemám. Na Jana Krause bych otázku měl. Zajímalo by mě spousta věcí právě ohledně show, jako co se týče produkce, organizace a managementu a fungování a prostě organizace tohohle toho cirkusu. A to myslím proto, protože si myslím, že to má velmi šikovně a dobře udělaný a na to se ho budu muset jednou určitě ještě vyptat. Ale během té show se ho na to ptát asi nebudu, protože by to mohlo být kontraproduktivní, i když teď mě napadá, že by to vlastně v podstatě nemusela být špatná otázka, ale já jsem tady spíš kvůli odpovědím, takže je to jasné. S blížícím se začátkem musím říct, že se cítím čím dál lépe. Cítil jsem se hůř, pač jsem přišel unaven, ale s blížícím se začátkem mám stejný pocit jako starý cirkusový utahaný kůň, který když začne cítit vůni pilin, tak se v něm probudí ta touha po vstupu do manéže a doufám, že Jana Krause nesklamu.